nikam se žene. A když je třeba kousek chleba, vždycky se sežene. Práce špíní, proto se jí vyhnejvá. A svým ručám bojmela se jí domlouvá. Ručičky, nebojte se, vymakat nebudete, však by se bráci vyhnou dohledete. Co byste toho měli, lidičky, i kdybyste se vděli, joj, nakonec byste ještě dřevěděli. No ovšem po dotknouti, ať si maká ten, kdo vás nutí, no ale ručičky, nebojte se, vymakat nebudete, však by se bráci vyhnou dohledete. My jsme vás samozřejmě v úvodu Žižkovské písně práce zapomněli upozornit, že tato písnička není písničkou agitační, a to znamená, že nikoho k ničemu nevyzývá. Tu písničku si složili žižkovští gaz a majci ku své radosti a my si ku naší, jak vás tak sleduji, ku vaší radosti. Vždycky takhle společně zaspíváme, protože práce špíní, proto se jimi hejbá. A svým ručkám vymakat nebudete, tak na co? Však by se bráci vyhnou dohledete. Co byste z toho měli, lidičky i ženský, i kdybyste se vděli, nakonec byste ještě dřevěděli. 现场感觉非常欢乐，然后旁边的两个家我蛮抢戏的。那这段就录到这边，大家拜拜。